Krásně, rozkejvejte to trošku, ať je sranda. Farouši, taky hele, tohle to je, jaký tady napříčil ten prvek hlavně? Přiblížení, tady důraz na to přiblížení, už se nám začíná hýbat, tak už musíme. Takže, když začnu tady ti, že si odskočím sem, tak mu asi dávám šanci obě strany, zkuste si tady vyhnat, jo? Vy ho máte, tady vyhráváte vy, když ho vyženete. No, tak pojďme. Tak udělej, pojďme, hop. Dobře. Brdějc, jo. Pojďme. Jo, vidíš, on se do mě neměl podběhnout, jo. Neměl vidět podběhnout. Nepočítám, kdy to já chyme. Pojď. Ty vole, medvídek. Bum. Špund. Taky první si šel do strany. Jak to chytáš, tak jde si to, jo. Tam naopak ty musí být aktivní, co? Parouši, Zastav si to namalovaný, Fando, jo. Jo, jo. Jako, ty si ho musíš vyhnat. Tak on. Hadí oči. A Janku, proč mi na to kneš, tak jo, měl bys koukům ukázat, jak udělal ten...